to je úžasný, že jedeme do Disneylandu. Vojenská škola? Lhali jste mi! Romelův les, tradice a odkaz. Hoši procházejí náročným výcvikem, aby se rozvinuli všechny jejich schopnosti. Koukejte, jak jsou disciplinovaní. Oni diskutují o poezii. To u nás ve škole nikdy neděláme. Prosím, nenechávej mě tady, tati. Udělám, co budeš chtít, dám se na víru. Občas budu i hodný. Puš se mě. Ne. Říkám ti naposledy, že zůstaneš ve vojenské škole. Ale já taky. Tahle škola má všechno, po čem jsem kdy toužila. Lízo, ne.